Zdravím, zdravím všechny dronaře a dronařky, dronařkyně. Dneska se podíváme na to, co mi přišlo od soudruhů z Číny. Pravda, otevíral jsem to trošku s nedůvěrou v době sílícího koronaviru, ale údajně se nemáme čeho bát, takže se na to mrkneme. Je to autonabíječka pro Mavic 2 Pro nebo Mavic 2 Zoom, protože tyhle ty dva typy jsou podobný nebo vlastně úplně stejný a mají stejnou baterii. A někdy se stane, že v terénu musíte nabíjet baterku, klekne vám, nebo jste si zapomněli ji dobít před odjezdem, tak jako já to někdy dělám, anebo nemáte jednoduše druhou a chcete to operativně řešit v terénu. Takže nabíječka vypadá takhle. Provedení řemeslně, materiálově vypadá docela normálně. Tady dokonce je ještě výstup na USBčko, takže si tam můžete nabíjet i ovladač na drona nebo případně mobilní telefon. Jediný, co bych se trošku bál, nechat někde stát auto s nenastartovaným motorem a tu baterku nabíjet přímo přes autobaterii, protože si myslím, že to bude mít docela velký odběr, ale to vyzkoušíme v příštím videu a uvidím, jak rychle to tu baterku nabije. Takže v popisku videa ještě najdete odkaz na to, kde jsem tenhle ten šikovný produkt za pár dolarů koupil. Samozřejmě není to značkový od DJI, ale uvidíme, jak to bude fungovat. Takže díky a čau zatím.